Začíná trošku děsit to, že ta kapela už je více než 30 roků stará. Samozřejmě v těch 16 letech jsme nemohli tušit, jak dalece to dotáhneme, mohli jsme taky za rok skončit a mohli jsme se oženit mít děti, že jo. Jak má spousta kapel takový sen, že někde hrajou v garáži nebo ve sklepě a okolo známý producent a řekne si, to je znám, to je dobrá kapela, ta se mi líbí, to je vydám desku, udělám ji slavnou. Takhle to moc nefunguje. Postivější a lepší je jít ten krok po kroku, ten schůdek po schůdku, budovat si to zázemí, budovat si tu fanouškovskou základnu a i to libido z toho úspěchu, i ta euforie, kterou prožíváš, ten adrenalin, je trvalejší a pevnější. Mám radost z toho, že jsem dokázal prostě tady ty staré sváry hodit za hlavu. Samotného mě pozitivně překvapilo, že žádný z nás nemá potřebu řešit staré křivdy a staré věci. Vlastně my, když jsme začínali, tak nám bylo okolo 15-16 roků a já jsem se k tomu dostal tím způsobem, že jsem potkal na střední škole svého druhého bratrance, kterým byl Petr Krištof, kterému se říká Christopher, a věděl jsem, že má kapelu. A protože jsem byl tehdy v období, kdy jsem chtěl strašně moc něco dělat, protože mě skončil jeden koníček, který jsem už dál nemohl provozovat, a slovo dalo slovo, já jsem se přišel podívat na zkoušku a mě to prostě ohromilo, protože jsem předtím nikdy neviděl živé bicí takhle zblízka, neviděl jsem prostě elektrickou kytaru takhle zblízka, jak to funguje. A mě to natolik zasáhlo, že já jsem se okamžitě začal považovat za součást té kapely, možná jsem se trošičku i vetřel, ale tím, že jsme byli dobří kamarádi postupem času, že jsme utužovali hlavně to naše přátelství a ta kapela šla ruku v ruce s tím, a všechno se to nabalovalo. Prvotní vlastně náznak toho, že by to mohl být Krabator, byl někdy v roku 87, tuším. Já jsem navrhnul, jestli bychom se nemohli jmenovat Krabat, protože mi se tady strašně líbila pohádka od Karla Zemana, Čarodějů učení. Hlavně je temná, taková prostě netypicky pohádkovská. Ach, ještě nevíte, kdo jsem. Říkají mi Krabat. Nemám už nikoho. Přistup blíže, Krabate. Poznal jsem hlas Havrana, který mě sem pozval. Ale Kristofr mě tady říká, no jo, ale jeden Krabat už je, já měl pravdu, Krabat byl v Brně. S tím bylo později, jde to. Tak říkal, no jo, tak když už Krabat je, tak zkusme, jak se jmenujeme Krabator. A mně se to líbilo, taková úprava, takže jsme se pomenovali Krabator. Naštěstí žádný jiný Krabator už nebyl ani předtím, ani potom. Jedinou úpravu jsme tam udělali, jsme se vrátili z vojny a chtěli jsme hrát trošičku jinak než předtím, protože my jsme byli vlastně do vojny takový spíš thrash metaloví, kdežto po vojně jsme se chtěli vrátit spíš k té temnotě, která nás provázela na začátku a byl obrovský nástup death metalu a nás tady samozřejmě taky zasáhla. Takže kdyby na znamení té nové doby a to jako synonymum prostě tady pro tuto změnu jsme si upravili ten název na Krabat Horse H a vlastně tak už to zůstalo až do konce. Myslím si, že zásadní rozdíl mezi Krabatorem a ostatníma kapelama, ať už žánrově bližšíma nebo vzdálenějšíma, byl ten, že my jsme se nikdy nechtěli spokojit s domácím trhem.
My jsme vždycky uvažovali, nebo alespoň krátce po začátku jsme uvažovali tím směrem, že chceme zpívat v angličtině a že chceme ty naše desky prodávat v zahraničí a že chceme se dostat na úroveň těch kapel, které jsme zbožňovali, které jsme tady poslouchali. A vím, že na začátku byl trošku problém přesvědčit Monitor, který nám vydával první album, aby ta deska byla anglicky, protože Monitor tehdy anglickou metalovou desku nevydal, ten vydával jenom české. Nicméně i tohle se nakonec povedlo a my samozřejmě už v období demáčů jsme posílali hodně kazet do zahraničí, do zahraničních fanzínů, do těch undergroundových tiskovin různých a tak dále, takže po vydání desky jsme tady toto úsilí jenom znásobili. Chodili jsme denně každý na poštu, posílali jsme rozhovory, posílali jsme letáky, posílali jsme kazety, promo materiály, fotky, posílali jsme to na každou adresu, kterou jsme kde jenom našli, kde jakém fanzinu jsme našli adresu, do Kolumbie, do Austrálie, do Ruska, do Ameriky, do Švédska, kamkoliv na světě, všude jsme ty kazety posílali. A myslím si, že tady tohle přineslo ovoce v tom smyslu, že ten Krabator začal být v tom světovém undergroundu trošku známý a potom, když jsme vlastně podepsali smlouvu s německou firmou v roce 95, tak to nepřišlo samo sebou, ale samozřejmě ten podpis smlouvy byl na základě toho, že Krabator ve světě už nebyl úplně neznámý pojem. Abych pravdu řekl, protože aspoň já teda osobně jsem to žil naplno, nevím jak kluci se spíš drželi zpátky, tak si z toho moc nepamatuju, spíš jenom takové střípky maličké. Jo, jedna z takových věcí, takových drobností, že jsme jeli na týdenní šňůru někde do Německa, Holandska, a jako já jsem byl solidní socka, tak jsem měl asi 4 konzervy a balíček startek bez filtru. Ale jo, se jako, byla to pohodovka, jako. Dobré zážitky, dobré pivo, dobrý rum, všecko dobré, jako. No tak teraz mohli bychom zobačit videoklip z novej Pretty Orthodox i robili jsme ho v Čechách a nažíval se Liquid. Většiny kapel, tak i ani Krabatoru se nevyhly personální změny, ale aniž bych chtěl snižovat význam kteréhokoliv člena, který v Krabatoru hrál, tak myslím si, že po celou dobu kariéry nebo po většinu kariéry Krabatoru byli stěženími osobnostmi Petr Krištof, Kristofer a manažer Petr Hejtmánek, který vlastně byl revoluční v tom, že vsadil všechno na jednu kartu, vsadil svůj osobní život v šanc vlastně vůči tomu, že jezdil i do toho zahraničí, sedl prostě na vlak, jel domlouvat koncerty, riskoval to, že jsem přivezl kapelu, která si řekla na tu dobu astronomické peníze, jenom kvůli tomu, že nás na výměnu vzali někam do zahraničí. Jo. Tím pádem my jsme se potom dostali do Ameriky, dostali jsme se do Africké republiky. Jo. Takže třeba to Pedrovo myšlení bylo opravdu revoluční v tom, že do té doby já jsem se u nás nesetkal s někým, kdo by takhle uvažoval a kdo by byl ochotný se takhle moc obětovat. Samozřejmě jasné, že v okolo té kapely zůstává spousta nevěřčeného a spousta dohadů a domněnek, protože taky měli jsme období lepší, měli jsme období horší, bylo období, kdy jsem třeba já v kapele ani nebyl v tom pozdějším, okolo toho se taky udělalo spoustu řečí, ale měl bych to nějak shrnout a zhutnit, tak bych řekl, že v podstatě tady všechno okolo toho je jedno,
a že důležité nebo nejdůležitější je to, že funguje ten lidský aspekt. A pro mě osobně, tak jak jsem vždycky tvrdil, že jsem pyšný na to, že jsem dokázal z té kapely odejít, protože tehdy to byla úspěšná kapela a to rozhodnutí nebylo jednoduché. Já jsem rád, že jsme kamarádi, že jsme rádi, že se sejdeme, že se vidíme, že spolu můžeme pokecat. A samozřejmě jsem moc rád, že se sejdeme i na pódiu, protože je to věc, kterou já jsem už nedoufal, aniž bych cítil nějakou hořkost nebo nějaké zatrpknutí. Prostě bral jsem to jako realitu a věc, kterou jsem byl de facto smířený. Byla to dlouhá cesta, jsme to nějak dali dohromady přes nahrávání, vlastně vydávání znovu desek. Že jsem měl nějaké otázky na něho, že jsme to nějak probrali a začali jsme nějak komunikovat. No a Bruno mě nabídl, jestli chceš, tak můžeš s náma s Hypnosem zahrát pár skladeb, bylo by to jako perfektní, že bychom zahrali nějaký Kraboto. A jsem říkal jo. No a tom Tomáš nám nabídl z Brutal Assault, že bychom mohli na Brutal Assault hrát. Tak jsme nějak dohodli ty podrobnosti a teď jsme tady vlastně. Měli jsme první zkoušku a všechno vypadá dobře. Takže uvidíme, jak to všechno vypadá. Nestíhám zatahovat vanu. Okej, pacifisty. Mluvím. My radši hrajeme, mluvíme. Tak já jsem hlavně spokojený, že tu akci mám možnost si to s nimi užít, takže úplně v klidku. Zkouška byla úplně namakaná, co víc dodat. Každá zmena je pre mňa vítaná, jako mňa nebaví furt dookola omielať ty staré věci. Aj keď na koncerte sa dá odviazať, ale jako Krabec po 19 rokoch v pohodě. No, s Pega jsem po 19 letech. A my dva s Peťou jsme nehráli spolu od roku 99, což je 15 let. A dá se říct, že od té doby jsme spolu ani nějak moc nekomunikovali. Víceméně sporadicky. Já doufám, že teď, že spolu minimálně další 15 let komunikovat budeme. Než se pohádáme zase. Ne, už jsme starší a už... Řeči úplně jinak. A už jsme zjistili, že nějaké dmíchání sporu asi nemá moc smysl, protože akorát člověk ztrácí čas a ten život není zas tak dlouhý, aby si člověk mohl dovolit ten čas nějak marnit zbytečně. Budete jenom vy tři, anebo i hosté? Viděl jsem Paula. Ne, jenom vy tři. Paul se s náma svezl, člověče, víceméně náhodou, že mě Petě zavolal a že jsme měli místo v autě. V případě náhle indispozice baskytaristy byla by tady jistá alternativa na záskok. Fousatý je taky. Myslím, že nebyl problém. Pocity, než to propukne? Ale dobré, pocity dobré. Jsi nervózní? Ne, ani ne. Tak asi jsme všichni trochu, no ale tak... Jako, v pohodě. Budu dělat kouzové hety, jo? Ooooooo,
A je to moc hezký bonus v tom smyslu, že náš loňský návrat na Brutalu byl v maximálních možných podmínkách, které se u kapely úrovně Krabatoru dají dosáhnout. Takže nadcházející turné si myslím, že bude pokračovat tady v tomto duchu a my se na to všichni moc těšíme. To bylo parádní. Výborné. Na Brutalu bylo fakt super, to nedávě teď do záběru. První kosek Robotoru jsem měl v Vrstaném třetím. To bylo vynikající. To měl 15, 16 roků zhruba. Bylo přílišné. Zaspívám na to do dneška. První koncert už nebyl 15 roků, no. Ještě v Brně. Výborný. Tata na tom vyrůstal, kurva, mě 18 roků. A doteďka na tom žiju, znám všechny jejich písničky, nic víc na to říct nemůžu. Jsou na šlapaní a ať jim to šlape dál. To dál si kůj, staré čerpe. Dár, boj, staré, dár, boj. To není normální. Čau, boj. Čau. A už jsme tady všetci, ne? Luxus, paráda, furt, každý rok jedem. Krabator, nejlepší kapela, která existuje. Ať je dead metal. Jedině dead. Metal! Přesně tak, to je ono, vole. Poslední vystoupení Krabatoru byla moja svatební cesta. Ano. Překvapili mě luxusním zvukem, luxusníma nápadama na to, že to jsou Broďani, super. Byli jsme naposledy na ně na Noc plná hvězd ve 3 hodiny ráno, až tam nikdo nebyl. Krabator! Krabator! Pocity? Zatím žádné, ještě nejsme na pódiu. Jak to probíhalo v ostatních městech? Hodně dobré, lidi chodili, v Praze bylo hodně lidí, atmosféra všude dobrá, nemůžeme si stěžovat. Ne, to bylo nejlepší asi. Já doufám, že nejlepší to bude dneska tady. Velice dobře, to bude super. Hodně lidí,
Podává se hodně merchu, super. Co hlasivky za těch 5 minut? No, už ubývají. Musíme si pomáhat. Budeme zpívat spolu. Ale ještě, už jsou to jenom 2 koncerty, ale nejlepší, ale bude to super. Fotogenický obličej na zaostřování. Proto je to na tebe. Rozhovor je tady někde jiný. Mě se lesknou brýle a zuby, rozumíš? No, můžu mluvit, takže to je úplně jedno. Smrtvola, no. Co to rád hrajou? Jasné. Dělám něco, co nefunguje. Já to říkám tak, že přestože všechno dopadlo skvěle a myslím si, že málo co v naší kariéře bylo tak dobré, jak toto poslední turné, tak chtěl bych trošičku krotit to nadšení, které se okolo toho vytváří a vytvářelo, protože já sám cítím, že to není úplně jakoby zasloužené, že vlastně tady ta touha po tom Krabatoru a tady ta vlastně snaha nebo chuť těch lidí ten Krabator vidět a ty velké návštěvy, které na těch koncertech byly, nesvědčí o tom, že by vlastně nám vzdávali poctu za aktuální práci. Je to v podstatě nějaké retro, je to vzpomínka, je to nostalgie a já jsem to někde v rozhovoru uváděl, že cítím to jako trošku takový dluh, protože my sklízíme ovoce ze stromu, který zarodil v 90. letech. Jo. Přestože to ovoce je zasloužené, o tom nemůže být žádná to. To byl strom mohutně hnojený a obdělávaný námi v té době, včetně manažera Pedra, který na tom měl jako neskutečně obrovskou zásluhu. Ale zase na druhou stranu musím říct, že to je hrozně příjemné teďka s Krabatorem vyjet, potkávat ty staré lidi, kteří už na koncerty třeba moc nechodí a ten Krabator pro ně byl příležitostí k tomu, aby vytáhli to staré seprané tričko Krabator a na ten koncert se vypravili. Takže určitě ty pocity jsou moc příjemné, ale pro mě maličko zavazující. Jak jsem říkal, cítím to, že je to takový úspěch trošku na dluh. A klidně někde odcházejí.
jdu si pro lopatu a zkušebně si tady hodím jednu míchačku a můžeme se klidně posunout tam k té stodole a tady můžeš natočit výsledky práce Mičurina.